Přeji všem pěkný den. Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa, které vám představí ryze český projekt Práce po internetu. Tento projekt byl spuštěný 1.9.2013 a již od té doby má stovky členů. Jsou mezi něma samozřejmě členové, kteří již dostali své první výplaty. Zde máte napsané bez investice. Co to znamená? Jak jistě víte, na internetu je spousta projektů, kde ale, abyste mohli začít vydělávat, musíte také nejdříve něco investovat. Musíte tam vložit nějaký vklad, koupit si nějaký produkt, a nebo tam také ještě platit měsíčně nějaké členství. Zde vám ale nic takového nehrozí, protože práce po internetu je zcela zdarma. Zaregistrujete se zdarma, vyplníte registrační formulář a naopak po komplexním vyplnění získáte od projektu Práce po internetu prémii, bonus neboli odměnu 100 korun českých. Takže dávejte pozor, jak se správně zaregistrovat. Za chvilku vám to ukáží, abyste tuhletu odměnu získali. Dále zde bude velká možnost výdělku, přivýdělku a dokonce zde budou i společnosti, které vám budou práci nabízet. Takže opravdu si můžete vybrat to, co vás zajímá a budete zde mít více možností, jak si vydělat. Pojďme se teda podívat na tento projekt trošku podrobněji. Pokud se zapnu k sobě do kanceláře, tak zde máte základní informace. Zde vidíte, že byla ostrá verze portálu spuštěna 1.9. 3.9. již bylo zaregistrováno prvních 500 uživatelů. 10.9. byly přidány další nové produkty. A k 12.9. bylo zaregistrováno již 1000 uživatelů. Dneska je to už samozřejmě trošku mnohem více. Zde máte základní informace, pokud budete mít jakékoliv dotazy, máte zde telefonní číslo, kam můžete telefonovat, také samozřejmě i e-mail, kam můžete psát. Máme také založenou skupinu na Facebooku, takže určitě doporučuji po registraci zažádat o přidání do této skupiny, protože zde máte aktuální informace a můžete se zde také ptát na další dotazy, které vás budou zajímat. Pojďme si nyní ale představit celý projekt, představit si produkty, čili co tady můžete získat, co zde můžete vydělat. Takže pokud já přijdu na produkty, tak vidíte, že jsou zde zatím přidány ty takové nejzákladnější produkty, které využíváte nejčastěji ve svém životě, té energie. Takže určitě se podívejte, kolik platíte za kWh. Já třeba za 1 kWh jsem platil 1720 korun, teď platím podstatně níže. Jak platit níže energii nebo plyn se můžete dozvědět zde, pokud si zdarma potvrdíte účast aukci zdarma. Pokud nevíte, co to je ta společná aukce, tak tady máte rozkliknutý článek z novinek.cz, čili můžete si zde přečíst informaci, že lze opravdu pomocí aukce snížit spotřebu energie, či najít tu správnou společnost, která vám bude garantovat podstatné snížení nákladů na elektřinu i na plyn. Já třeba v současné době místo 1720 korun za 1 kWh platím něco kolem 1200 a věřím, že díky aukci najdu ještě levnějšího dodavatele elektřiny. Tak, tolik teda k prvnímu produktu. Zajímavé je, že pokud vy se zúčastníte té aukce, tak zde je další odměna, dalších 100 korun do vašich provizí a tuším, že pak sponzor má z této energie 50 korun. Tak, povinné ručení. Spousta lidí musí ze zákona platit povinné ručení. Zde opět máte nabídku, která se neodmítá, čili máte zde velmi výhodné povinné ručení, takže pokud vám třeba bude končit, můžete se podívat, případně si založit povinné ručení zde. Co to pro vás bude znamenat? Nejenom, že budete mít asi tu nejlepší cenu, co na trhu je, dále ještě po založení vlastně toho pojištění získáte bonus 300 korun a člověk, který vám vlastně tento projekt doporučil, získá další provizi 150 korun. Takže opět velmi zajímavé, představte si, kolik pod sebou budete mít lidí zaregistrovaných, kolik těch lidí třeba využije povinného ručení a co z toho může být vlastně k vám napsáno za provize. Tak, další produkt, který určitě každého zajímá, tak jsou to finanční produkty. Mě tady třeba zaujala hypotéka, spousta lidí chce hypotéku, takže pokud se jim podaří vyřídit hypotéku, tak zde máte odměnu 1000 korun za každou sjednanou hypotéku.
člověka, který je pod vámi. Dále se zde samozřejmě vytváří nový provizní systém, takže nebudete placeni, nebudete dostávat odměny pouze za lidi přímé pod vámi, budete dostávat peníze i za lidi do hloubky, čili za lidi, které vy vůbec ani neznáte, které jste nepřivedli, ale přivedli třeba lidi, které jste zaregistrovali. Tak, připravují se další a další produkty. Další zajímavá věc, benefity. Včera tady přibyly nějaké nové věci, takže se na to pojďme podívat. Máte tady nejvýhodnější volání, čili máte zde měsíční volání z neomezené a neomezené SMS do všech sítí plus internet za 490 korun. Máte tady další tarifní plán, takže koukněte se na to. Opět, když si objednáte tuto službu, tak vy máte tu výhodnou cenu. Ten váš člověk, který vám to doporučil, opět získá provizi. Další věc, máte zde možnost si objednat na splátky jak počítače, telefony, vše je vlastně pouze určené členům a zajímavé je zde, že pokud vy teda dosáhnete výplaty 1000 korun měsíčně, tak máte vlastně tady tyhle výhody a myslím si, že 1000 korun měsíčně za chvilku tady opravdu vydělá každý, protože je to velmi zajímavé a jde to opravdu mílovými kroky kupředu. Dále je zde samozřejmě i leasing vozu, máte zde dovolenou, další věci se budou přidávat, takže spousta věcí se plánuje do budoucna a bude tento projekt opravdu v České republice ojedinělý. Pojďme se nyní podívat na provize, takže já když si rozkliknu provize, tak vám samozřejmě vyjede tabulka, kde vidíte i meziprovize. Já jsem si to takhle musel zmenšit, aby zde nebyly vidět jména lidí, co jsou již zaregistrováni. Já jsem s tímhletím projektem začal před 2 dny. Jak vidíte, mám zde již provizi 300 korun vyplacení, 200 korun tady čeká na vyplacení. Jak vidíte, je to třeba tady zadaná aukce za energii, čili z toho už máte 50 korun. Pak tady někdo zažádal tady 150 korun, čili zde někdo zažádal o pojištění vozidla, takže to vám jde do čekačky, pokud ten člověk tu smlouvu pak uzavře, tak vám to vlastně skočí okamžitě k vyplacení. Další věc, za každého zaregistrovaného člověka přímého, který se pod vás zaregistruje, máte další bonus 10 korun, čili to se vám opět vše načítá do provize a tu si pak můžete vlastně nechat vyplatit na bankovní účet. Tak, teď jdeme k té důležitější věci, té registrace. Čili abyste tohleto všechno získali, tyhle ty meziprovize a i tu svou vlastní provizi 100 korun je nutné udělat registraci a udělat ji komplexní, protože pokud nebudete mít tu registraci komplexně udělanou, tak vy nezískáte ani těch 100 korun a nebudete získávat ani meziprovize. Takže pojďme se podívat na tu samotnou registraci. Při té registraci si opravdu dávejte pozor, abyste ji vyplnili kompletně, protože jak vidíte, já tady mám třeba zaregistrovaných 57 lidí, ale viděli jste, že tam mám provizi nějakých 280 korun a z toho 100 korun je vlastně bonus. Takže vlastně z těch 57 lidí uskutečnilo vlastně tu registraci pouze 18. 18 jich udělalo komplexně a zbytek z těch 57 lidí prostě tu registraci nějakým způsobem odfláglo, na něco tam zapomněli, něco nepotvrdili, tudíž vlastně se registrovali úplně zbytečně. Takže těm lidem poté je potřeba, pokud se vám tohle stane, tak je potřeba napsat. Ty lidi najdete v kontaktech a najdete tam na ně jak telefonní číslo, tak i e-mail. Takže pokud uvidíte, že máte tyhle lidi a nemáte zobrazené v provizích, tak jim napište, ať tu registraci dokončí, protože zbytečně přichází oni o peníze, samozřejmě přicházíte o peníze i vy a ten člověk teda v tom případě nechápu, proč se registroval, navíc když to má zadarmo a asi nechce peníze, nebo já nevím, proč se teda v tomto případě registroval, nebo jestli byl nepozorný. Tak, proto vám teďka právě ukážu, jak se teda správně zaregistrovat. V samotné registraci potřebujete registrační link, ten najdete ve své kanceláři, když kliknete na nábor, poté se vám ukáže registrační link. Tento registrační link vám slouží k tomu, abyste oslovovali další zájemce, a po kliknutí na tenhle link se vám otevře registrační stránka. Ta stránka vypadá takhle jednoduše. Jak vidíte, plánuje se teda, že se zde budou přidávat i firmy, které budou nabízet nějakou práci, nějaké zaměstnání, takže zde bude opravdu těch možností mnohem více.
Pokud vyhledáte tu práci, chcete si přivydělat, tak není nic jednoduššího, než ten dotazníček teda vyplnit a udělat tu registraci. Takže pojďme na to. Jméno, příjmení a váš e-mail. Tak to vyplníte. Chci ještě podotknout, že samozřejmě to projekt je vhodný jak pro Čechy, tak pro Slováky. Tak, kliknete na vstoupit. Najde vám další stránka, ve které zde zadáte telefonní číslo, dále vypíšete svou přezdívku a nějaké heslo, doporučuji velké malé písmena, případně číslice a zde to heslo zopakujete. Poté odsouhlasíte podmínky a dáte registrovat. Jak vidíte, účet byl úspěšně vytvořený a nyní je teda nutné jít na ten váš e-mail a tam vlastně potvrdit registraci. E-mail by vám měl přijít ihned, když si ho rozkliknete, vidíte, že je to velmi jednoduché dokončit registraci, takže zde na to kliknete, vidíte, že se jedná o práci po internetu, takže dokončit registraci. Vaše registrace byla teda v pořádku dokončena. Nyní se teda můžete přihlásit na práci po internetu a přihlásíte se teda svým přihlašovacím jménem, čili to vaší přezdívkou a tím heslem, které jste si zadali. Pokud jste zapomněli heslo, tak stačí kliknout na zapomenuté heslo a nové heslo vám bude odesláno na ten váš e-mail. Klikneme na přihlásit. Tak jak vidíte, jste již ve své kanceláři, čili zde vidíte své jméno, provize, zatím žádné načtené nejsou, ale zde důležitá věc, čili abyste získali těch svých prvních 100 korun, je potřeba vyplnit dotazník, čili klikněte si na dotazník a poté vypíšete teda základní údaje. Důležité je vyplnit vše, kde je hvězdička. Takže vypíšete datum narození, občanství, takže buď české nebo slovenské, případně jiné, rodné číslo, dočasné vzdělání, čili píšete jazykové znalosti, já doporučuji to tady vyplnit, pokud máte i pouze jenom nějaké pasivní znalosti, tak určitě to zde napište, protože tento dotazníček slouží vlastně případnému zájmu o zaměstnání, čili vás na základě toho může třeba někdo oslovit, nabídnout vám práci, čili počítačové znalosti. Aha, vypisuju tatínka, takže základní řidičský průkaz, jestli vlastníte ano nebo ne, zde můžete napsat zájmy, takže třeba tatínek má rád film a sport. Tak, jakou by měla zájem o práci? Takže tatínek už je v důchodě, tak určitě třeba práce přes PC. Tak, zde vyznačíte, kolik byste chtěli měsíčně vydělávat. A pokud máte nějakou fotečku, tak je dobré ji sem vložit. Pokud třeba chcete vložit i životopis, můžete vložit i životopis, ale není to označený hvězdičkou, takže nemusíte. Čili je důležité mít opravdu vše správně vyplněno, to, kde máte tu hvězdičku. Poté kliknete na odeslat. Nyní vám zde vyskočila další tabulka, kde vidíte, že nejsou přidané adresy, takže to rozkliknete, přidáte adresu. Takže vypíšete, kliknete na vytvořit. Adresy také vyplníte v kontaktní adrese a fakturační adrese, čili pokud bydlíte někde jinde než na trvalé adrese, tak zde vyplníte přechodné bydliště a zde třeba pokud máte fakturační adresu jinou než tu, kterou máte kontaktní nebo trvalou, tak vypíšete také zde. Pokud ty adresy jsou shodné, vypíšete všechny ty adresy shodně. Tak není ještě důležitá věc, aby ta registrace byla kompletní, tak zde, jak máte zmínit údaje, si to rozklikněte a je potřeba zde ještě vypsat číslo účtu a rodné číslo. Je to z toho důvodu, protože vám budou chodit provize na tento účet a rodné číslo se tam vypisuje, protože pokud přijde kontrola třeba z finančáku do společnosti, tak musí prokázat, že ty peníze opravdu fakturují právě vám a ne nějaké třeba smyšlené osobě. Jakmile to máte vyplněné, kliknete na uložit. Já to zde to rodné číslo nepíšu, protože ho dopíšu později. Je to samozřejmě z bezpečnostních důvodů. Takže kliknete na uložit. Poté doporučuji zmáčknout domů a kliknout na dotazník a pokud jste vyplnili to rodné číslo, tak ho vyplňte prosím i zde. To je důležité. Jakmile máte vše vyplněné, kliknete odeslat. V tento moment vám to opět skočilo na profil uživatele, kde vidíte krok registrace 6, takže to by mělo znamenat, že již máte vše v pořádku. Takže pokud kliknete na provize,
Měla by se vám zde ukázat již provize, která je vám započítaná, čili to je těch 100 kč za vyplnění registračního dotazníku. Takže gratuluji, jste úspěšně kompletně zaregistrovaní a ten váš člověk, který vám tento projekt doporučil, právě získal i 10 korun za vaši registraci. Takže jak vidíte, samotná registrace je opravdu jednoduchá, stačí být opravdu jenom pozorný a musíte prostě dospět k tomu kroku číslo 6 a pak vám bude ta provize vyplacena. Čili vše vypisujte podle pravdy, protože jinak vám ty penízky chodit nebudou. Tak, po tom vašem úspěšném zaregistrování, když si kliknete na personální práce, tak naleznete v tom náboru ten svůj registrační link, který dále můžete teda šířit, musíte ho posílat známým, zájemcům a každý, kdo se pod vás takhle zaregistruje, tak získá ten bonus, tu odměnu 100 korun za registraci a vy vlastně budete mít provizi 10 korun z každé registrace. Dále budete mít samozřejmě ty provize z těch produktů, které ten člověk pod váma bude využívat, nebo také ti lidé, co vlastně on třeba přivede. Takže tam bude samozřejmě také nějaký provizní systém, který se připravuje. Bude to opravdu velmi zajímavé, oslovilo se spoustu firm, spoustu společností, které do práce po internetu se chtějí zapojit. Bude to opravdu něco velkého, co v Československé republice dlouho nebylo a věřím, že tento portál, který bude mít zanedlouho i velké představení, velkou reklamu na Facebooku, přivede spoustu lidí k tomu, aby si mohli začít vydělávat jak na internetu, tak i normálně, protože zde budou různé možnosti při výdělku. Tolik teda k tomuhle projektu. Zde pak v kontakte se vám budou zobrazovat teda lidi, které jste přivedli, takže si kontrolujte, jestli souhlasí ty lidi s těmi vašimi provizemi, jestli tu registraci provedli opravdu řádně. Pokud nemáte pak na ně tady kontakt, můžete je informovat, že tu registraci nemají dokončenou. Opravdu si to hlídejte, protože lidé se jinak přichází o peníze, budou říkat, já jsem se tam zaregistroval, nic mě nedali, je to podvod, chtěli po mně pouze nějakou informaci ze mě vytáhnout. Takže nesmysl, toto není žádný podvod, je to seriózní projekt, který vám opravdu dá vydělat a to, že sliby plní, tak se můžete přesvědčit právě na Facebooku, třeba v té naší skupině, kde uvidíte, že první lidé již výplatu dostali a dostávají. Tolik teda k tomuto projektu, já věřím, že se vám líbí stejně jako mě, že se do projektu práce po internetu určitě zaregistrujete a uvidíte, že budete velmi spokojeni a překvapeni s tím, co se vše chystá a jak všude můžete nádherně vydělávat. Takže to by bylo k dnešnímu videu vše, já věřím, že se vám líbilo a budu se na vás těšit u dalšího. Opět nashledanou.